Pražská zoologická zahrada chystá výstavbu nového pavilonu goril. Ty se po několika letech dočkají nového zázemí v bezpečnější zóně zahrady, kde by nemělo hrozit nebezpečí záplav, jak tomu bylo v minulých letech. Tak samozřejmě ten pavilon vzniká víc než 20 let po tom původním, čili ta jeho koncepce bude vlastně úplně jiná. Budou tam větší prostory pro gorily, pro návštěvníky, bude tam místo i pro jiná zvířata. Mělo by to být zkrátka už na první pohled vidět, že jsme o 20 let jinde. Pražská zoologická zahrada se aktuálně stará o 8členou skupinu goril. Jejich chov ale patří k těm nejnáročnějším. Vzhledem k tomu, že jsou to velcí lidopy, kteří žijí v haremovém uskupení ve velké skupině, tak ty prostorové nároky jsou na tom jednoznačně největší, a to, co se týká jak té vnitřní expozice, tak zároveň toho venkovního výběhu. Takže ten prostor je jedna věc, potom samozřejmě je potřeba jim vytvořit ty mikroklimatické podmínky, aby to bylo co nejpodobnější jejich přirozenému prostředí, to znamená pracovat s teplotou, s vlhkostí. Stavba nového pavilonu by měla odstartovat ještě v tomto roce. Nový pavilon goril vyroste pod sklenářkou v návaznosti na výběh žiraf. Získali jsme tedy stavební povolení, dodělává se ještě projekt a budeme soutěžit tedy, předpokládám už velmi brzo, toho zhotovitele. Ale je to velká stavba o objemu nějakých 120 milionů korun, předpokládáme, čili nečeká nás nic jednoduchého. S výstavbou pavilonu ale souvisí i další úpravy v zahradě. Přibýt by měl například nový vchod pro návštěvníky nebo zastávka autobusu. Kristýna Svobodová, Televize Praha.